No, nebudete tomu věřit. Tenhle ten projekt Orwell 1984 je přímo, a teď se podívejte, je to tady vlastně na kampě, u kampy, sponzorovaný hlavním městem Praha. Juj, tak konečně to máme. Unbelievable. To je úžasný, konečně to vláda přiznala, teda pardon, ne vláda, jenom město. Wow, lidi, kteří nemůžou říkat svůj názor, jenom ten správný. Orwell 1984. No ne, to jsem ani nečekala. Takže nezapomeňte, pokud náhodou pojedete do Prahy, tak se nezapomeňte sem podívat. To jsem nečekala, takovou sebereflexi. To jsem docela překvapená. Ježišmankoté. Oh, tak tady je dokonce polistopadová reflexe Orwellova díla. Tak já mám taky jednu. V Británii je Orwellova socha před sochou BBC v Londýně. Což je vlastně kousíček, je to vlastně na ústředí. Takový ty tower londýnský. Lidé chodí a koukají na 1984 a zároveň v tom žijí. Unbelievable. Takže prosím vás, tady na kampu. Orwell je tady. Výstava trefná, úžasná. Já ani nevím, jak to mám zkomentovat. Proč ty? Proč lidé, nebo ti, kteří přesně tohle, co je v tom, představují, vždycky dělají ty výstavy. Jo, nebo ta socha u toho BBC, to je tak absurdní. Orwellova socha před BBC, nebo tady, ještě sponzorovaný nebo organizovaný hlavním městem Praha, který vládnou Piráti, ODSka, která víme, co dělá vládní, co dělají tyhle vládní strany. No, to je... Děkujeme, že jste to konečně přiznali. Good? Tohle zrovna je věc, která asi nevadí, že je placená z peněz daňových poplatníků. Děkujeme. Děkujeme, že jste to přiznali. Díky.